Tak jsem viděl nový speciál, tedy Paříž, příběh Sněhurušky a Šedého drápu. A nejen, že jsem v šoku, ale jsem i překvapen. V prvé řadě chci říct, že tady budou spoilery, tak abyste si neskazili tenhle speciál. Ale vlastně, když vám tu uvedu své dojmy, mou recenzi a i rozbor o této epizodě, tak asi to řeknu takhle. Ty brďo, jako můžu říct, že se v tomhle speciálu hlavně hraje na city a emoce, což v půlce epizody jde hodně znát a animačně či dějově. Je speciál fakt úžasný. A to nemluvím ani o Gabrielovým intru. Dosavadně jsem bral šangajský speciál jako můj neoblíbenější, ale po slednutí z tohohle speciálu už mám jasno. Nečekal jsem, ale fakt nečekal v tu skvělou kontinuitu mezi oběma či více vesmíry. V tomto speciálu, a to nemluvím o tom, jak vypadají. Tady jde krásně vidět, jak se s tím tvůrci popasovali. Animačně, to je skvěle propracované. A to nezmiňuji i osvětlení či dialogy. Jako velké wow. Teď tu možná někoho naštvu, ale nebál bych se říct, že tenhle speciál je lepší jak finále páté série. Charakter Sněhurušky neboli zlé Marinette je úžasný, či Adriana, a hodný Gabriel, jakože nemám slov. Taky to, jak došlo k odhalení záporných postav, tedy Adriana a Marinette. Prostě vidět Adriana, jak je čire zamilován, no to byl skvělý okamžik. A to nemluvě o tom, když Sněhuruška četla Marinettin deník, tedy té naší. To, jak se pomalu a jistě stotožňovala, no bylo to úchvatné. Vlastně, kdybych měl hodnotit celý speciál, tak tomu dám 8 z 10. Jak byste ale hodnotili vy tenhle speciál? No určitě mi to napište do komentářů. Každopádně, ještě jsem nezmínil to, jak jsme viděli další vesmíry. A asi nejvíc skvělá sekvence tohoto speciálu. Za mě je ta, kdy vidíme, jak je svět komiksovej, kde tahle část speciálu je natáčená přes kameru, což je fakt skvělý. Prostě jak už jsem říkal, tvůrci si krásně nechali záležet na tomhle speciálu. Popravdě jsem se bál, jak bude vypadat těch speciálů. Myslel jsem si, že když nám byl oznámen tak rychle, že vlastně to bude rychlokvaška, ale opak se pro mě stal pravdou. Jako smekám nad tím, jak skvěle je tenhle speciál vytvořený. A teď jdu rozebírat speciál. Ještě než začnu, tak tu zmíním to, že to nebudu rozebírat do úplného detailu. Jelikož speciál má 50 minut, tak to nechci dělat dvouhodinové video. No a jdeme na to. Hnedka ze začátku vidíme intro paralelního vesmíru, neboli Gabriela, který byl fakt skvělý. Dále vidíme motýlkovou doupě, kde je Alia a Nino. Vidíme, jak se napojili na druhý vesmír, co si dozvídáme díky reportáži na Čamak. Dále máme záběr na to, jak se blíží Sněhuruška a Šedý dráp. Dále vidíme to, že Alia bude přeměněna jako portál, který funguje na bázi tomu, že v druhém vesmíru se napojí na svou dvojnici a propojí se. Pak máme záběr na intro. Speciálu. Potom vidíme Gabriela, který byl díky Kocourovi kočakli zbatován, jak jsme viděli v epizodě 3 Destrukce. Ještě zmíním to, že speciál se odehrává v době třetí epizody, tedy epizodu 3 Destrukce. Dále vidíme, jak si bude chtít promluvit s Adrianem, no což se tak nestane. Dále máme pohled na rozhovor Alice Marinette, když tu vidíme právě hodného Gabriela pod názvem Motýlek z druhého vesmíru. Vidíme, jak se snaží Marinette odůvodnit to, co se stalo, když však Sněhuruška a Šedý dráp také přišli portál a Motýlek vzal Marinette k Eiffelovy věže. Dále vidíme to, jak se Sněhuruška se ji pokouší najít. No poté vidíme, jak je našla. Dojde k souboji, jak Motýlek bojuje se Sněhuruškou a Šedým drápem. Následně mu na pomoc přijde Beruška, když však vidíme, jak přijde i Černý kocour. Dále jsme viděli, jak Motýlek přemění kocoura na Bílého kocoura. A i skříly, což bylo fakt úžasný. Díky tomu unikli do kanalizace. Pak jsme viděli, jak Sněhuruška a Šedý dráp jsou v Marinettině pokoji. Když však se dozvídáme, jak Sněhuruška čte deník Marinette, tam se ale dozvídá o Jimmym, tedy entitou, která může přeměnit vesmír díky danému přání. Dále vidíme, jak Sněhuruška neváhá a Šedého drápa skolí na zem a veme si Mirákulum a přivolá Jimmy. Jenže kvůli nějaké blokaci, nebo tak, nebo nevím, co to přesně bylo, tak to nešlo. Pak vidíme, jak Sněhuruška truchlí a do toho přijde i Monarch s tajným plánem, jak porazit a získat to, co obě strany chtějí. No následně přitom je Alia nahrává, pak vidíme, jak Motýlek, Beruška a Kocour jsou v šoku, když vidí pro ně netušící iluzi velkou Sněhurušku a Šedého drápa. Ale než by je našli, tak Alia je našla a předala jim jejich plán. Dále vidíme, že Berušku napadl nápad, jak je přelstít. A tak si veme i Motýlí Mirákulum a stane se Ladyfly. Vidíme, jak Beruška a Kocour je budou chtít přelstít a oba je nalákají do pasti. A to tak, že když se je dotkne Monarch na to, aby je zmrazil, tak z nich vylétne Gabriel, přeměněný tak, aby Monarchu zničil, tedy jejich dvojníky. Dále vidíme to, jak Beruška se snaží o to, aby Sněhurušku dala na správnou stranu, tedy tou dobrou.
A to se tak i stane. To samé je i u kocoura, kdy se snaží přesvědčit šedého drápa, že to jde i jinak, než touto cestou. A tak oba je dokáží dát na dobrou stranu. Pak vidíme po různých debatách, jak se chtějí vrátit do svého vesmíru. Když však monarcha dokáže najít způsob, jak se dostat do jiného vesmíru, aby získal Mirákola Berušky jako coura, ale motýlek Berušku přemění, aby mohla cestovat vesmíry a zastavit ho. Až po 2D vesmíry, anime či dokonce i komiksové a mnoho dalších mnoho vesmírů ho porazila v tom, že se do jiného vesmíru nevkrade, aby měl to, co chce. Pak vidíme rozlučku nejen našich hrdinů, ale i Berušky a kocoura z paralelního vesmíru. Pak vidíme rozhovor Marinette s Aliou a konečnou Enkartu. No a to by bylo vlastně vše v téhle rozborové části. Samozřejmě, že ve speciálu je mnoho sekvencí, jak to rozebrat. Ale jak říkám, bylo by to zdlouhavé. No každopádně, to by bylo asi vše v tomhle videu. Budu moc rád za váš komentář, like a hlavně sdílení. A my se uvidíme v dalším videu.